Hezký den, jsem moc ráda, že vás můžu pozvat na jedno krásné benefiční setkání. Bude se konat v sobotu v divadle Kampa 13. listopadu, už od 3 4. na 10. A co se tam bude dít? Bude tam bohatý program od pohádek pro děti přes koncert až po benefiční dražbu židlí, které pro nás výtvarně upravili naši kamarádi a přátelé. No a kromě toho si budete moct po celou dobu zakoupit i naše výrobky. My se specializujeme na papírenské produkty, takže všechno od notísků, kroužkových bloků, přes kroniky, přáníčka až po diáře, to všechno si budete moct nakoupit ještě jednou v divadle Kampa 13. listopadu od rána až do večera.